Zdur děcka! Normálně čumte, kurde! V jaké výšce je Ruda? Děcka, jako... Jsou normální, kurde, 60 metrů nad mořem, dívej na to. No. Zdur! Ježišmarja, 30 metrů, čum na to. Priskoč, jo? To jsou šuliny, dívej na to. Udělejte mi cestu! Udělejte mi místo na skok! Čum na ten krásný výhled, jo, rozumíš? Vratimov, jo? Hasiči. No není to nádherné. Dívej na to. Jak co by tež hasiče? Ale jsou jištěny, jo? Dívej na to. No mé jsou jištěny. Zduř. Zduř. Tu ten zodpovídá za můj život, kurde. Jestli se to posere, děcka, tak pojistku mám v třetím šuplíku. Ježíš Maria, čemu na to dívej. Tak to je masakr, děcka. To je masakr. To je hodně husté. Vrátím ho v náměstí. Čum na to. 30 metrů nad mořem, kurde. Tak to je pecka. Zduř. Dupej to tam, kurde. Mám aj baterku, vidíš to? Tak to je masakr. Ty vole, taky hasičský. Bacha! Plivu!